Přijela jsem pozvání do show, protože mám ten pořad ráda. Asi taky kvůli tomu, že jsem nešla sem sama. A hlavně, že se nám podařilo se Segrou udělat knížku, jako na kterou jsem pyšná a mám z toho radost. Takže se to tak hodilo. No asi na knihu. Tak předpokládám, že na nějaký záležitosti ohledně našeho sesterství a spolupráce a pak zbytek si myslím, že mi to není úplně nikdy jistý, takže doufám, že bude hodný. Nějak mi to furt nedochází a jsem vlastně unavená, ale těším se, doufám, že se do té doby nějak proberu.